Tak se jmenuji Antony. Oni to tam předělali z Antonína na Antonio ve státech a Bloch. A narodil jsem se 10.10.33. To znamená 10. října 1933 v Klatovech. Narodil se do židovsko-křesťanské rodiny, židovi Maximiliánu Blochovi a křesťance Marii Sedláčkové. Měl staršího bratra Karla. V roce 1938 byl pokřtěn. Po první třídě já jsem byl vyhozený ze školy, nesměl se chodit do školy, musel se nosit hvězdu, protože pro Hitlera my jsme byli Židi a nesměli jsme chodit z města ven, nesměli jsme do kina, nesměli jsme do kostela, nesměli jsme třeba na hřiště se podívat na fotbal nebo tam. To bylo pro nás zakázané. Díky tomu, že jsme byli ve smíšeném manželství, že, tak jsme byli ochráněni do 14 let. Nevím proč, ale bylo to tak udělané. Nosili jsme hvězdu, všechno na nás padalo, ale do 14 let jsme byli chráněni. Pak jsme museli odejít, do transportu. Náš kamarád byl v březnu 44, mu bylo 14. Tak šel do Terezína a posledním transportem šel dole světími, ten se nevrátil. Jeho otec byl v roce 1944 nasazen na nucené práce do pracovního tábora v Praze na Hagiboru. Do koncentračního tábora Terezín se dostal až na samotném konci války a vrátil se v pořádku domů. Chtěl jsem hrát fotbal za války v Klatovech. Měli jsme tam zahradu u té synagogy, tak jsme tam hráli fotbal, byl to dost velký na to. Pak jsem nastoupil na průmyslovku dodělat do Náchoda. Takže tam jsem začal hrát fotbal na Náchod a v roce 54 jsem šel na vojnu. Tak mě převelili do Jaroměře, samozřejmě fotbal tam nebyl. Tak založili u nás fotbalový oddíl, takže jsme tam hráli fotbal. Hráli jsme velmi dobře, protože byli tam chlapci z Moravy, fotbalisti, tak to dopadlo dobře. No a když to skončilo, tak mě vytáhli do Písku, do Dukly. Přijeli do Písku z Mariánek nábor fotbalistů. Tady byl Baník. No tak samozřejmě zase mě znali, tak mě vytáhli do Baníku. A maminka říká, ty musíš odjet, ty tady nezůstaň. Já povím, no já odjet. Heleď, zajdi si, jestli dostaneš vízum, pas. Tak jsem dostal, opravdu mě to dali, pustili mě ven. Tak jsem odjel do té Anglie. Tam mě nenechali, protože jsem přijel na vízum legálně. Tak jsem šel do Německa, v Německu mi nechali. Šel jsem do lágru a tím jsem vlastně emigroval a zůstal tam. To bylo v roce 67. Maminka s Ryšou přijeli v roce 68 za mnou do Německa a když tam byli, tak zrovna přišli tady Rusové. To bylo ještě prázdniny, takže Ryša tam zůstal se mnou a maminka se vrátila, měla tu ještě moji babičku, maminku. Bertík Feldman, ten lékař z Ameriky, abych nezůstával v Německu, aby šel do Ameriky. No tak jsme odjeli do Ameriky v březnu 69, takže jsem emigroval do Ameriky. A
tak tam máme česko-německou hospodu. Samozřejmě máme tam kachnu, řízek, šnicl, vínešnicl, jägeršnicl, švíčkovou a kušet na paprice. Od roku 1988 začal navštěvovat opět Mariánské Lázně, až se po roce 2000 vrátil definitivně zpět. Na naší otázku, jak se má v dnešní těžké době, říká: špatně, ale dobře to snáším.